Ahoj, dneska vás vítám u seriálu Život Jacoba, jak to bylo s mojí mámou. Tak, hlavní dneska zde uvidíte Jacobovu mámu. Jacobovu mámy koukat, což je tam na té postavě. Jacobovu mámy tátu, mámu a možná i dvojčata. Už asi kolik je. Cože? Za chvilku máme jít do až za 2. Ano, co potřebujete? Ahoj, holčičko. Ahoj, mami. Co potřebuješ? No, my už jsme doma, protože o den jsme se dřív vrátili. Cože? Ty se mi dělá srandu. Ne, nedělám. Jste mi teď u dveří a okamžitě nám otevři. A to ne, protože už chceme domů. Teď volají tam dům a jsme tam. Tak ahoj. Ahoj. Vstávej. Ježiši, co je? Rychle pomoz mi to tady uklidit. Cože? Neměl No, asi jo. Prosím, uklidte, já jim jdu otevřít. Jasně. Dávej se. Jasně, hodím to je na mě. Do myčky. Jsem měla velkou večeři. No, tak já jdu. Ahoj za to. Večer jsem se hodně zničit. Ať tě uvidím někdy jindy. Ahoj, když se teda budeš někdy u mě. Jasně, budu. Čau. Vám. Snad už toho auta zaparkuju. Haló, holčičko, seš tam? Haló, seš tam? Seš? Pojď, já se chcete do nic? Jasně, že chcem. Proč jako ne? Ty nám něco tají, že jo? Jo, ty nám určitě něco tají, že jo? Ne, netajím. Myslíš na to, co jako já? Jasně, že myslím. Nají se všechno, se připravíš do školy a pak jdi do poslouchárny. Jasný. Jasný, jo. Poslouchárna, jo. Totiž, než kdy posloucháme, než má dcerku. Tak. Poslouchárně. Jdi na to křeslo a okamžitě. Jasně. Se tam ani nevejdu. No, jsem tu. Takže my s tatínkem se tě ptáme. Co? Ježiši, já jsem tak debil. Okamžitě to pozvu. Tak. Takže my s tatínkem se tě teda ptáme. Co se tady večer stalo a celý týden, co jsme tady nebyli. 6 dní. No tak 6 dní. No, okamžitě to povídej. Nebo tě vyhodíme z baráku. A to se stane hned. Jestli nám nic neřekneš. Jo, okamžitě nám to vykopni. Co jsi tu dělala, že je to takový špinavý a hnusný. Dělej, řekni to. Dělej.
jsem to měla kluka. Kluka, to si děláš prdel. Ani si ne, nemůžeš. Byste mi zase něco udělal. No tak určitě, viď? Co jste s tím tady klukem dělali? Nic zvláštního, chápeš? Jdem okamžitě do nemocnice. Cesta do nemocnice. V nemocnici. Paní, může se na vás něco... Ano, co potřebujete? No, počkejte, ale nemůžete chvíli, protože teď je to vysvětlení a nechci, aby toho zmeškala. Počkám tady na vás půl hodiny. Jasně, počkám tady s vámi. Nebo i spíš odvezu. Počkám s vámi tady moje manželka. Chápete? Ano. Dobrý den. Dobrý den, vlastně. Tak mi to s tebou, nějak to s ním počkám a ty. Jasně, jedu. Jízda do školy. I'm 6 years old. Do školy. Takže budu čekat tady v autě, vem si tady mobil. Tati, to byl můj mobil. Já vím. A jestli se tady nebo okažeš, kdy budeš mít, tak si mě nepřej, jasně. A jestli jsi štěhotná, tak jdeš okamžitě na potrat, chápeš? Jasně. Ahoj. Tak co, jak to vyšlo? Já možná jsem těhotná, nevím. Cože? No nevím, prostě nevím. Protože jestli jsem, tak půjdu na potrat. Cože? Tak taky mě teda asi nebudeš moc, nevím. A protože mě možná i vyhodí, jestli nebudu chtít na potrat. Nevím, kam půjdu. Jasně, budeš moc půjdu. Uvidíme se, nemůžu tě ani vidět, počkat, musím hned do nemocnice. Aha, tak to je mi líto. Ahoj. Jdu do třídy. Jasně, ahoj. Jdu do svý taky. Kolik ti vlastně je? 18. Ježíš, a tobě? 19. Jdu teda do třídy. Čau, puso. Já jdu taky. To je strašný.